Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Soudruzi, úkol zesouladit věčně živou minulost se současnými událostmi je nanejvýš náročný na naši odborně politickou vyspělost i fyzické nasazení. To je jeden z nejzásadnějších zákonů této vládní koalice a vy jako členka vlády, ministryně kultury, tady sedíte a říkáte, že nevíte, jak se došlo k těm částkám, a to je zároveň zásadní výhrada opozice, že vláda dává nebo se chystá dát církvím příliš velkou částku peněz. Tak na čem postavíte svůj argument, abyste panu poslanci Tejcovi řekla, nemáte pravdu? Postavíme ji na propočtech, které momentálně já tady u sebe nemám. Ale věříte jim? Ano, věřím jim. Zaštěla klíčem, vyznej se a budeš upálena. Vaše eminence, já jsem nevinná. Já jsem nevinná. Jak se vám to poslouchá, když ministryně kultury nedokáže osvětlit, jak se došlo k těm částkám? Teď tady to vypadá, že pan poslanec Tejc měl pravdu. Kláštera a stane se z tebe řádová sestra. Běž a nechceš víc. Vláda pravděpodobně chce dát církvím dar v této výši. Je to její rozhodnutí, ale pokud to chce, tak by měla říct, ano, je to dar, který my dáváme církvím proto, aby rozvíjeli svou činnost, nikoli skrývat to za jakési kvazifinanční vyrovnání. Cíle těchto tří skupin jsou naprosto neslučitelné. Cílem těch nahoře je zůstat, kde jsou. Cílem těch uprostřed je vyměnit si místo s těmi nahoře. Cílem těch dole, pokud nějaký mají, je zrušit všechny rozdíly a vytvořit společnost, v níž si budou všichni rovní. Velký bratr tě sleduje. A tak se v průběhu dějin znova a znova odehrává boj, který je ve svých hlavních obrysech stále stejný. Po dlouhá období se zdá, že ti nahoře jsou bezpečně u moci, ale dříve či později pokaždé přijde chvíle, kdy ztratí schopnost účinně vládnout. Potom je svrhnou ti uprostřed, kteří získají ty dole na svou stranu předstíráním, že bojují za svobodu a spravedlnost. Jakmile ti uprostřed dosáhnou svého cíle, uvrhnou ty dole nazpět do dřívějšího postavení otroků a sami se stanou těmi nahoře. Od jedné z ostatních skupin se okamžitě odtrhne nová skupina, těch uprostřed, a boj začíná na novo. Z těch tří skupin se jen těm dole nikdy ani dočasně nepodaří dosáhnout svého. Na tom vatikánském velvyslanectví jsme si v podstatě mohli dělat cokoliv, co jsme chtěli. Domyšleno do důsledku. Hierarchická společnost může existovat jedině na základě bídy a nevědomosti. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen.